Ahoj děti, podíváme se na dělení číslem 8, strana 3, cvičení 1. Přečteme si zadání. Jednu část kruhu osminu vybarvěte žlutě. Podle obrázku sestavte příklady a vypočítejte. Mluví se zde o osminách, já si myslím, že je to jedna z osmi stejných částí, ale raději se podívám na Matýskou kouzelnou tabuli koláč. Trošku odhaduji, že ty osmina rozdělí ta na osm částí. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Osm stejně velkých částí. A té jedné části říkáme jedna osmina. Tak, vrátím se do cvičení, vybarvím jednu osminu. Tak, ve všech kruzích, ve všech koláčích. A teďka podle obrázku se stavím příklady. Nejdříve spočítám, jakou hodnotu má celý koláč. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, protože tam jsou žetony s jedničkama. Dělím na osminy, takže dělím osmi. 8 osm děleno 8 rovná se 1. Druhý koláč, tady jsou žetony

Takže 48, to je hodnota celého kruhu, celého koláče. Dělím na osminy. 48 děleno 8 rovná se 6. A ještě jeden koláč si ukážu se sedmičkama. No já vím, že to už tady je rozděleno na 8 částí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Je zde Každé té části sedmička, takže 8x7 rovná se 56. Mně se to nechce sčítat, vidíte? Já se snažím si pomoct. 56 děleno 8 rovná se 7. Hm? Taky to takhle jde. Tak, když to všechno doděláte, všechny příklady, tak budete mít přehled dělení 8. Čili všechny násobky 0, 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, 72, 80, čísla 8, postupně tady vydělíte 8 a dostanete jejich osminy. Čili 0 děleno 8 rovná se 0 a tak dále a tak dále. My si to i hned procvičíme tady na tom PEXASu. Takže 80 děleno 8 rovná se 10, to je jasné. 24 děleno 8. Nevíte hned? Pomůže řada. 8, 16, 24. Kolik? 3. 16 děleno 8, to je lehké. 2. 48 děleno 8. To jsme počítali, kdo si to pamatuje? 6. 64 děleno 8. Tak to je těžké. Znova řada. 8, 16, 24. 32, 40, 48, 56, 64. Kolik máte prstů? 8. Lepší bez těch prstů, že jo? 32 děleno 8, 4, 72 děleno 8, tak chvíli počkám. 9, 40 děleno 8, 5, a teď už jedna, to je 8 děleno 8 a 56 děleno 8. Pozor na to, rovná se 7. Takže nám to, tady to pexaso trvalo skoro minutu, což není zase tak špatné. No a vy se dáte do vymalovávání, do dopisování a zvládnete všechny příklady na dělení 8.